Bike Clinic Cup. Děti, horská kola, závody, respekt. Bike Clinic Cup. Fair play, úcta, pokora, smích. Bike Clinic Cup. Děti, kola, rodiče, radost, emoce, rodina. Bike Clinic Cup. Děti, kola, trampolíny, skákací hrady, slackliny, koloběžky, fedboje, pohoda. Bike Clinic Cup. 8. června, Praha, Zbraslav 9.00, Bike Clinic Cup. Medicon Day, Praha, děti, horská kola, respekt.